Magnesia Litera, nominace. Petr Koťátko, Anička, mluvící potok a další chovanci ústavu paní Majerové. Snový příběh má nádech hororu, zjemněného humorem i laskavým tónem vyprávění. Půlroční Anička zjistí, že doma se nacházejí také bytosti, o kterých maminka neví. Se dvěma psími slečnami, veršujícím veverčákem a mluvícím potokem, se vydává vstříc fantaskním dobrodružstvím. Zda kniha vyhraje, sledujte na ČT Art.